Ahoj, vítám u dalšího videa, tak dneska je to Evovars. Po dlouhé době jsem bohužel to nenatáčel dlouho, ale my jdeme na to, na Evovars. Po dlouhé době to bylo týden a půl, takže zahrám dneska Evovars 2 a my jdeme hned na to, jdeme se na to vrhnout, takže uvidíme. Znáte pravidla, to jsem vám vysvětloval v jedničce, na to se určitě podívejte, pokud jste to zatím neviděli. A my jdeme hned na to. Takže tady vezmeme bonbonky, jak tomu říkám. Tak. Musíme dát pozor, aby mě nikdo tam nevzal. Takhle. Tak. Tam nikdo nechce, no. Nějak málo hráčů tam. No tak půjdeme trošku bojovat, ne? Tak. Tam někdo byl. Viděl jste ho? Vám, že jste ho viděli? Všichni byl tady? Byl tady? Jsem tady viděl. Tam dole. Tady jste to viděli určitě. Pojď. Jo, je. Mamo. Tak to je špatný. Nevím, nesmí žít. Pozor. Ne. Tak musíme použít rychlost. Viděl jsi to? Ještě žiju, ještě mám štěstí. To je teda. Tak vezmu tady bombonky, tak. A že už budem... Ne. Sakra. Teď nic, jdeme na další. Teď už vezmu pořádně, jdeme pořádně to rozjet, tak pojďte. Uviděl jste to Inrofrot, nějaký velký už docela. Řekl, já nechci, aby mě vzal. On chce jít po mně. No, zabil tam ten menší, vzal. Tak. Ty vezmem. Pojď už něco, jo, yes, máme ho. Tam toho bychom mohli, tam ten velký, tak tam najdem. Jsme zatím 20. Máme malinkou bombonku, máme jich jenom... Teď budeme mít asi, jo, 203 bombonku, no, tak to je docela hodně málo. Tak tady to vezmeme, tak. Tak už jsme třetí level, no, už je to lepší, to začíná. Jo, tady toho můžeme vzít. Dobrý, máme, tam zase větší. Teď si moc nechci dovolovat na ty větší, protože oni mají docela velký zbraní. Teď na tohle zase můžu dovolit, ale tohle je už větší problém, než s tam těma. Jsme docela malí, no. No tady se ani moc nedá nic, protože všichni jsou tady takový velký všude kolem mě. Jsem takový obklíčený. Tady to vezmeme, nebudeme nikomu dávat kill, ale vezmeme si tady tohle. Tak, už máme čtvrtý level, to už je konečně něco lepšího. Tak, jeden bombonek, druhý. To jsem měl štěstí. Počkat, ono nevzal. Aha, no tak nevadí. No tak on řekl mě, jako, že nevzal tam toho, nebo co? Mám pátý level, dámy a pánové, takže už je to lepší. Nevším žít. Tak, určitě na tohle video dejte like. A taky dejte mi i svým kamarádům, dejte i zvoneček. Ale my se vrátíme zpátky hned do hry a jdeme. Jdem. Toho vezmem. Yes, jeden, už jsme šestý level, dámy a pánové. Už teď už máme větší shield tady na ty. Tak, tady je hodně teda ty bombonků. Jsem nečekala takový, nebo kolečka, nebo já nevím. Tak, viděl jste tam toho velký, to bude možná ten Moran, ne, to je, jo, ten druhej, to je nějakej, já to nepřeštu, jak má jméno. Ty budeme sedmý level, jo, dámy pánové, už to začíná, už to tady pěkně zničíme všechno. Tak, jeden bombonek, další, tak, vezmeme tady tohodle, super. Tam ten velký. Jo, to je ten Moran, to je ten obrovský, no, ten má 7000, proti nám tady my máme jenom 1187. Tak počkej, tam toho vezmem. Pojď, něco. Jo, máme ho, dáme, panové, budeme za chvilku. Osmý level, to už bude konečně o něčem. Toho vezmem. Tak, jo, už jsme osmý level, už je to něco lepší. No, tak tam ty jsou moc velký, na mě to ne, to ještě ne, to už je větší liga tam. Tak, jeden, druhý, třetí a tak dále, tak. S tím jsme 13. No. To je, no ale to, že nás je tady hodně. Tak, tady vezmeme bombonek. Tak. Ne. Sakra. Nás zabil, dáme, pánové, to je špatný. Ne. To jsem nechtěl, tak jdeme na další hru. Teď musíme pořádně, rychleji trošku. Jdeme začít pořádně hrát. Tak, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, tak. Bude to docela hodně těžký, on se tam za... Jo, máme ho, dámy a pánové. Máme ho, teď už jsem se lekl,
že on na mě pořádně vyběh. A nakonec tam to nějaký velký, že jste ten asi ten druhý. Ne, ten není ani, o tak ten první má už 6000. To je hodně, přes 6000 má už. Skoro 6500 už má. To je hodně velký. To je ten druhý, ten fugár nějaký nebo fangur. U tam je zase velký. A já jsem takový obklíčený, počkej, tady z téhle strany nemůžu, tady z téhle taky nemůžu, ani z dolní. Ne, tak můžu maximálně tudy, doufám, že tady, tady běhají ty malinký, no. Tak, ale tak to jde. To právě potřebujeme. Tam je ten tady taky velký. Takhle to ví tři tady na nás vyběhli. Potřebuji, aby někdo vzal. To takhle nejde potom. Tak, jeden bonek. Dvoj, pojď, vem, jo. Máme ho, tak. Jdeme. Jeden. Tam to vezmeme taky. Pojď, tak. Máme. Ty musíme dál. Tak. Bonbonek. Teď máme jenom 6,31. Jo, viděl jste toho velkého, to je král. Končil tam je tu korunu, jak je velký. To vezmeme. Pojď. Když vlastně něco. Máme ho, yes. Budeme mít 6. level. Musíme pořádně hrát teď už. Musíme to bojovat pořádně. Tak. Tam. Pojďme tam. Jo, no, tak. Ten už je taky velký, to je třetí největší. A mě by zajímalo, kde je ten první. Ten asi dole, teda to jsme viděli. Tam nějaký ten je stejný level jak já? Asi jo, ale jo, teď někdo vzal. Ten je větší než já, to je špatný. Tam mě nesmí nikdo vzít, protože je větší tam ten než já. A to bylo špatný, kdyby mě vzal. Takže to trošku seklo, dobrý. Je po mně učit, nesmíme zničit. Pozor, uhýbej. Dobrý. Uf, jsem se lek, teda se mě za chvilku zabije. Dobrý. Toho vezmem. Tak, pěkně. Bonbonky další. Jeden druhej. Ne. Pokud chcete pokračování, dejte like. Já jsem teď neměl čas natáčet, tak se nakonec nenatáčel, bohužel já to letu, ale já se nic dělat, takže videa nebudu vycházet každý den teď. No a my jdeme zase na další hru, tak pojďte. To je špatný, jako vždycky, když někdo má třeba, já bych se nechtěl mít ten největší level, protože jako když má někdo největší level, tak co když ho někdo vezme a je po něm nebo zabije, ale to bylo, já už se nechtěl teď vědět první, protože jako někdo, pojď, ne. Sakra. Tak jdeme na další hru. Teď již vezmem. Tak. Jsem viděl, že vás bavilo seriál. Teď už jsem viděl. Vás to hodně baví, no tak bude pokračování určitě, se nebojte. Ten misár. Toho vezmem. Yes, pěkně. Ještě tohodle, jo. Teď se nám daří. Jsem tady všechny pohoupem tady. Tu. Určitě dejte odběr ke kanálu. Jsem viděl, že jich mám hodně, 20 už jich mám. To vám moc děkuju za tohle. Toho vezmem, tak máme. Tak, vidím, že má to cenu dělat ty videa. Tak. Teď jeden, druhý. Teď zatím jsme docela, ten první už bude mít 10 000, ale já už jsem teď nechtěl být něm, protože vždycky jako všichni jdou prostě proti němu a potom ho furt někdo musí zabít potom, protože jim tam strašně překáží. Ne, sakryš. To je špatný. My všichni vezmou. Musíme se víc snažit teď. Tak, den druhý. Tak, tady. Tak, teď budu doufám už lepší konečně. Teď mě musíme poražit. Tak, jeden bombonek, druhý bombonek. Tak. To za nic není, to nějaký prázdný, tady musel být nějaký obrovský. No ten 10 000 už má. Tak máme. Nebudeme si moc dovolovat, aby jsme ten level na ně kašlu, protože jako on kdyby na mě jenom zmáčko trošku z dálky, tak už je po mně. Takže musíme se víc snažit trošku. Tak vezmeme jeden, toho vezmeme. Pojď, vezmi ho. Sakra, ne. Dobrý, on ho vzal, ale no. No, tak utek. To máme. Ten malinký. Stejně jsme jenom třetí level, zatím to je malinko strašně. To je úplný malinký level. Musíme trošku větší, třeba aspoň 8 teď dáme. 4. Ne, takový dva velký. My nesmíme, aby nás zabil, tak jsem se lekl úplně toho. Tak, tady jeden druhý. Tak. Tak, teď musíme se víc snažit.
Dobrý, dobrý, máme ho, máme ho, máme ho. Tak, tak, tak. Jeden bombonek, druhý bombonek. Tak, tady tenhle, tady. No, máme jsme třeba malinký teda, vám řeknu. Ale teď musíme trošku víc bojovat. Musíme víc bojovat. Tak, vezmu. Dobrý, dobrý, teď jsme měli štěstí, dámy a pánové. Teď jsme měli štěstí. Tam toho vezmu taky. Tak, máme. Tak. Tak, tak to bylo dobrý tohle. Jsme ho vzali, dámy a pánové. To bylo hodně dobrý. Povedný, tak, tady vezmem, tady vezmem. Tady vezmem, tady, tady. Jo, už jsme sedmička, za chvilku budeme osmička, to je dobrý. Sedmička mi baví, to je takový pirát. Tak. Jo, no, na ně ještě. Pojď, jo, máme ho, dámy a pánové, teď jsme dali většího. Takže před námi. Ne, to je osmička, na ještě nebudu dělovat. Tohle bylo štěstí, dámy a pánové, tomu nikdy nevěřte. No, jde po mně, on jde po mně, on jde po mně. Nesmí mi dát. Ne. Na další hru ještě dáme poslední tam. Tak, jsme to štíhli všechno s časem. Tak to musíme ho dát. Ne! On mi na začátku nedal. Wow, tak dáme ještě jednu teda. Sakra. Tak, bombonky. Tak, tak. To vezmu. Pojď. Tak teď máme druhý level, dámy a pánové. A proč jí musí po mně? Tak. Tak oběhnem. Nějaký dar, ne? Počkat, jo. No tam ale vůbec není ty první držíče. Jo, máme ho. Tak kašlu na tom toho, jsme level 3. Musíme nějak utéct. No. Tak, tady vezmeme bombonky, jeden druhý, tak. No, stejně jsme ještě malinký, ale tak jako člověči můžeme přát tam. Tak, tady. Dobrý, teď to bylo rychlý, dáme pánové, tohle bylo fakt rychlý. Tak, tady tenhle. Tak, ještě pojď. Tam to vezmem, tak, jeden, ještě někoho vezmem tady, jeden, tak, a ještě dáme, to byl jak nějaký film, jako tři vezmu na jedno, no, normálně, tři na jedno, nějaký Spider-Man, to na něj se radši nebudu lovovat, ten by nás žal, ještě tam to vezmem, pojď, tak, pojď. Pojď tatínkovi, pojďte k tatínkovi, tak, nebojte se, pojď, jo, máme teď toho taky pandu, jsme teď nějaká panda, tak, budeme mít level 7, jest, máme level 7, dámy pánové, jsme větší stvoření tam než všichni, nebo ne všichni, ale už máme tisíčovku konečně, pojď, jo, vzali jsme ho, dámy pánové, a ten před námi nemá takový velký násk, no, má o tisíčovku, no, no, teď o 2000 už, tak to nemáme šanci. Viděl jsi tam toho, tak ten má, to je on, to je ten Karšar asi a má 15 000, to je úplný monstrum, tam je pánové, úplný monstrum, říkám. Vrátíme ho, ne, bohužel, ne. Ach jo, no tahle hra je o tom, že tam prostě každý vezme a přenechtěl by ten první. No tak já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že pro dnešek vám stačilo, určitě pokud jo, pište komenty, dejte like, samozřejmě přidejte odběr, sdílejte kamarádům a já se budu asi těšit příště teda u dalšího videa, doufám, že to nebude zase za dlouho, jako to bylo předtím, a takže já se těším u dalšího videa a zatím čus!